Pánové, dobrý den, pozdravíme nové strany sportu. Sportu. Fotbalový šlágr jara v nejvyšší okresní soutěži. Souboj prvních Častolovic s druhou Javornicí. Především domácí se netají svými ambicemi postoupit do B třídy. Od začátku se hral atraktivní fotbal, už v 8. minutě se Častolovice dožadovali pokutového kopu. Michal Brandejs se snažil prosadit mezi dvěma obránci, rozhodčí Nedvídek, ale tuhle situaci jako faul neposoudil. Ten mu tam ostal stát nic, ostal stát, žádná noha nikde mu tam do cesty nešla, pánové, v klidu. Na první gól si tak diváci počkali do 20. minuty. Na vlastní polovině rozjel rychlý break častolovický Bartoš. Kolmicí našel Honzu Brandejse a ten naservíroval gólovou přihrávku bráchovi Michalovi. Častolovice mají zádu zkušený hráče a vlastně, i když jsme jim zatápěli, tak to utkání si pak pohlídali. Tenhle zápas měl opravdu všechno. Góly, šance, emoce. Nechyběly ostré souboje ani patřičná dávka hereckého talentu. Do poločasové přestávky se šlo za stavu 1-0. Častolovice měli více ze hry a chuť po vítězství byla patrná i v kabině. Jo, nemusíš to brát všechno na sebe. Neprojedeš to celým hřištěm. Není to úplně zase taková šučkanda, že by si to mohl na vlastní vápně a jet až do brány, to úplně nepůjde, jo? Jenže hned v 47. minutě se zrodila asi nejhezčí akce zápasu. Míč téměř na vlastním pokutovém území vzal Adam Krejčí. Utekl jednomu obránci, vyhnul se z kluzu a pak chladnokrevně zakončil 1-1. Javornice v tu chvíli převzala iniciativu a dá se říct, že celý druhý poločas měla územní převahu. Jenže, jak to ve fotbale bývá, nedáš dostaneš, se potvrdilo v 69. minutě. Zde někdo stál tímhle parádním obloučkem, přes brankáře Kaspera poslal Častolovice do vedení. Byl zmatek samozřejmě, ale zorientoval jsem se dobře, viděl jsem brankáře, že vyběh a pak už je to jenom otázka trošku zkušeností a štěstí a to stálo při mě, takže jsem rád, že to tam prostě dopadlo. Definitivní tečku za zápasem udělal v 79. minutě mladý Lukáš Kapucián. Svým gólem uzavřel účet zápasu na konečných 3-1. To odmakali všichni kluci, neviděl jsem tam nikoho, kdo by se na to vyflák nebo kdo by to vypustil něco, opravdu odmakaný zápas. Utkání se muselo velké divácké kulise líbit, protože si myslím, že bylo jak branky, tak ještě řada šancí nevyužitých. Diváci viděli zajímavý okresní fotbal. Už podle jmen v sestavě je patrné, že oba týmy mají co nabídnout. Hráči s divizními zkušenostmi. Na straně jedné Honza Kráčmer, na straně druhé kapitán Aleš Kůn. Oba opory svého týmu. Tak určitě dávám to nějaké pohyby, které prostě jsem od malička na to prostě hrál jsem to od malička, baví mě to. Častolovice tak porazili Javornici 3-1. V tabulce si upevnili vedení s náskokem 12 bodů před druhým Zdelovem.